Přátelé, já vás zdravím. Ahoj, Myško. Nazdar. Tak, Myško, já se jdu nejdřív podívat tady na ten tablet. A jdu se podívat, jenom mě tady zajímá, kolik mají veteráni zhlédnutí. 295. A to jsem jim pomohl vlastně i já, že jsem si to pustil. Jo. A bylo tam, ještě se vrátíme, 12 lajků. A teď se podíváme tadyhle. Tohle je video ze stejného dne, natáčený ve stejném dni. Jmenuje se to Hospoda plný pekáč. A má to 1069 zhlédnutí a o 4 lajky víc v současné době. No, možná, že tady potom ty lajky nějaký dopadnou taky. Takže Myšičko, teďka řekni, jaký je dneska datum? 19.9. A co je dneska za den, Myško? Úterý. A kdy se obě tyhle ty videa natáčely? V sobotu. A kdo má vyšší návštěvnost z tohoto dne? Václav Švihlík. Děkuju ti, Myšičko. Jsi nejlepší Myšička, kterou mám. Tak, přátelé, tady to vidíte. Jo. Já jsem musel oba ty údaje nafilmovat, protože lidi jsou dneska schopní všecko překroutit, jo, ale jakmile něco nafilmujete, tak máte vlastně důkaz, že to tak je. A to je asi všechno. A chtěl bych vám moc poděkovat za návštěvnost. A viděl jsem, že už tam mám... Nedávno jsem měl radost, že mám 400 odběratelů, teď už jich mám 407. Tak já vám všem strašně moc děkuju. Hrozně moc si toho vážím. A Myšička si toho taky váží, jo! Všechny vás zdravíme. Ahoj. Čau.